Počkej, já natáčím včeličku, nech mi chvilku. Já se aby by maňala. A koukneme se tam ještě dozadu na ještěky. A kam dozadu, jo, můžeme. Tamhle můžeme, ale ještěka půjdeme chytat a pak je napustíme. Maminko. Počkejte. Já nechci do školy. A ty proč nechceš do školy, tam máš kamarády, ne? No jo, ale to by to nebaví, já nechci stále brzy. Tak půjdeš dneska brzo spát a... Ale já nechci spát. Tak já toho taky nechci. Já nechci do školy. A je fuč.